Ježiš, pardon. Třetí zazvonění. Musím s sebou hodit. Nezlob se, že tě vyrušuju, paní. Jestli se chceš pomodlit, tak jdi jinam. Kaple je zavřená. Teda, pokud nejsi kněz. Což asi nejsi. Ne, to nejsem. Jmenuji se Jindřich. Adéla. Jsem Tomášova sestra. Co chceš, Jindřichu? Potřebuji mluvit s tvým bratrem. To těžko. Leží už 3 dny v horečkách. A felčar je někde pryč s panem Bergovem. Jestli se brzo nevrátí, tak Tomáš nepromluví už nikdy s nikým. Sakra! Tohle je ale otázka života a smrti. Tomáš je jediný, kdo může dosvědčit, co se stalo. Jo, je to otázka života a smrti pro mýho bratra. Takže chci, aby odpočíval. Kromě toho blouzní a stejně by ti nic neřekl. Dole říkali, že tvůj bratr leží v horečkách. Tak jsem mu něco přines. Třeba to pomůže. Vážně? Já nevím, co říct. A to jsem farářovi vyčinila, že tahá Tomáše do kaple. Myslela jsem, že mu to akorát přitíží. Cesty boží jsou nevyzpytatelný. Měli bychom mu to rychle podat. Jo, samozřejmě. Musí se to zředit. Horečka se zhoršuje. Jestli to nezabere. Bojím se, že dlouho nevydrží. Všechny vás nabádám k ostražitosti. Poslední dobou vídáme nejrůznější vandráky, tuláky, šejdíře a lapky, hemžící se po kraji. Jednoho takového škůdce tu máme i dnes. Jakýsi Jan, který je zjevně pomaten na duchu. Je to nebezpečný blázen, rváč a násilník. A především pytlák. A proto se za škody způsobené na majetcích dobrého pana Otisbergova odsuzuje k trestu smrti pověšení. Zastavte! Nemůžete ho jen tak popravit! Je to šlechtic!
Tady hejtman Tomáš dosvědčí, že jsme poselstvo z Ratají. Co to je za nesmysl, pro boha? Je to tak! Já jsem Jan Ptáček z Pirkštejna. Dělejte něco pro Krista pána! Ale, pane hejtman, Hejtman Tomáš má horečku. Zjevně blouzní. Okamžitě je chyťte! Tohle nemůžete! Jsem šlechtic, slyšíte? Šlechtic! Puste mě! To nesmíte! Otevřete bránu! můj pane. Co se tady k čertu děje? Jenom poprava. Nemůžete ho popravit! Je to šlechtic! To posoudím sám! Sundejte ho! A u všech svatých, pomozte mi dolů z toho koně. Můžete vstoupit. Pán už vás očekává. Takže poselstvo z Ratají. Čekal jsem, kdy se někdo objeví. Tak dobře. Povídejte. Buď pozdraven, pane z Bergova. Jsem Jan Ptáček z Pirkštejna. A tohle je Jindřich ze Skalice, můj doprovod. Vítejte na troskách, pánové. Rád bych vám podal ruku ve stoje, ale jsem rád, že vůbec sedím. Slyšeli jsme, že tě přepadli Lapkové. To jste slyšeli dobře. Pěkně mě zřídili parchanti. A to jsem měl ještě štěstí. Skoro všichni ostatní jsou mrtví. Včetně mého pážete a felčara. Takže teď mě nemá kdo kurírovat a otci toho nebožáka Alberta budu muset sdělit, že jeho syn zemřel v mých službách. Doufám, že se brzo uzdravíš, pane. To ještě uvidíme. Ale teď mi řekněte, co se tady pro boha stalo. Proč tě chtěl můj komoří oběsit, pane Ptáčku? Popravdě, uvítání, které jsme dostali od pana Komořího, bylo... Jak bych to řekl? Uvítání pana Komořího bylo vzhledem k našemu zuboženému zevnějšku, situaci v kraji a tvým rozkazům zcela pochopitelné. Děkuji ti za tvou smířlivost, mladý pane. Pan komoří Ulrich někdy dokáže být poněkud horlivější a vášnivější, než je zdrávo. A jsme oba rádi, že mu to nemáš za zlé. Je to tak, Ulrichu. Mrzí mě, co se stalo, pánové. Přijměte mou co nejponíženější omluvu. Každopádně, nechme tohle malé nedorozumění stranou a pojďme k věci. Pokud já vím, tak ratajští dříve nejevili zájem o vyjednávání. Ani se mnou,
ani s panskou jednotou. Pravda. Naše rody doposud stály na opačných stranách. To bych řekl. Přepadení Brna a Jihlavy společně se škůdcem Sokolem z Lamberka, to se dá těžko vykládat jinak. Každý máme máslo na hlavě. Vaše panská jednota zase unesla krále, i když jste k tomu jistě měli své důvody. Stejně jako pan Hanuš. To jistě měli. Ten hlavní je, že král Václav je nezodpovědný opilec a lenoch, který svou nečinností škodí říši. Ale nechme toho. Řekněte, co pak má pan Hanuš na srdci? Jsem jedno ucho. Bohužel o poselství jsme přišli při přepadení, takže se budeš muset spokojit s mým výkladem. V pořádku. Jen klidně mluv. Stručně řečeno, Hanuš, Racek i další pánové dospěli k názoru, že situace se vymkla kontrole. A nikomu v Čechách není ku prospěchu. Ani příznivcům krále, ani pánům z panské jednoty. Bezohledné počínání krále Zikmunda nevede k nastolení lepšího pořádku než za krále Václava, ale k pravému opaku. No, řekněme, že třeba ano. Co z toho plyne? Pana Hanuše a další šlechtice na naší straně by zajímalo, jaký mají pánové z panské jednoty v tuto chvíli postoj. A jestli náhodou nezměnili na některé věci názor. Čili jinými slovy, jestli nechci zradit Zikmunda? Zrada je příliš silné slovo. Přišli jsme za tebou, pane Oto, protože si vůdčí hlas v panské jednotě. Možná i u vás řada pánů zvažuje, jak se dostat ven z téhle zapeklité situace. A pro České království by bylo určitě lepší, kdyby se naše cesty spíš potkávaly, než rozcházely. Tvůj společník mluví jako diplomat, pane ptáčku. Je jen otázka, jestli lze spojit věci, jako je voda a oheň. A mít na konci něco víc než jen smradlavý kouř. Hanuš s Rackem mají ale nicméně oba pravdu. V zemi je nepořádek a bezvládí. Lapkové řádí jak utržení ze řetězu. Jak jsme to všichni zažili na vlastní kůži. S tím máme bohaté zkušenosti také u nás doma, pane. Nedávno jsme se tam vypořádali s podobnou bandou. Tak jistě pochopíš, že dřív, než začnu řešit, kdo by byl lepší král, potřebuju si udělat pořádek na vlastním dvoře. Jen sakra nevím, jak to udělám. Když mi ti parchanti vybili půlku posádky i s mým hejtmanem. Když dovolíš, pane, nejsi v tom sám. Taky s tou chátrou máme nevyřízené účty. Takže ti s Jindřichem rádi pomůžeme. Skutečně? Tak tomuhle říkám slovo rytíře, pane ptáčku. V tuhle chvíli máme společné nepřátele, takže máme i společné zájmy. Takže, pane, můžeme ti být nápomocni? To skutečně můžete. Nakonec možná spolu opravdu najdeme společnou řeč. Musím dát dohromady velkou hotovost, abych se s těmi zločinci nadobro vypořádal. Obešlu své vazaly a povolám je na trosky. Jelikož mi ale nezbylo moc mužů, které bych mohl vyslat, rád přijmu v té věci vaši pomoc. Stačí říct, pane, kam máme vyrazit. Zajedete na Nebákov. Je to malý hrad. No, spíš tvrz uprostřed skal. Tamní zeman, Jaromír Nebák, je starý paličák a možná se mu nebude hned chtít splnit svou povinnost. Bude se tedy hodit, když za ním přijede výřečný šlechtic jako ty, aby mu jasně vysvětlil, proč potřebuju celou jeho posádku. To je všechno, pane? Není to tak jednoduché. Jak znám Jaromíra, kdybych poslal obyčejného posla, vrátí se se škorní v zadnici. S nižší šlechtou je těžší pořízení. Bývá dost háklivá na své nevždy pevné postavení. Co je ten Nebák zač? Je to hlava menšího místního rodu, nemá moc statků, jen tvrz a přilehlé pozemky, ale drží taky mlýn, z čehož mu plyne důležitá část příjmů. Děti už mu odrostly, dceru za pomoci pana Oty dobře provdal. Syna má mimo kraj za povinnostmi. Pan Oto
mu pomohl k zisku nižšího úřadu. Rod Nebáků je zkrátka panu Bergovovi více než zavázán za jeho velkorysou pomoc a podporu. Děkuju, Ulrichu. Přesto všechno. Hádám, že pan Jaromír se sám do bitvy moc nepohrne. To ale tolik vadit nebude. Má pár dobrých mužů, kteří se budou hodit. Ti by nám stačili. A Jaromírovu povinnost tím budu považovat za naplněnou. Co máme dělat, když nebude chtít poslechnout? Jeho rod byl vždy loajální mému rodu. A pokaždé se jim to více než bohatě vyplatilo. Tak mu vyřiďte, že bych byl rád, aby to tak zůstalo. Neočekávám větší komplikace, ale bude moudré prokázat panu Jaromírovi respekt tím, že za ním nepošlu jen tak někoho. On se chvíli nechá přesvědčovat, ale pak svolí. Jako zatím vždycky. Já už si nějak poradím, pane.